stejným způsobem, alespoň 5krát ještě. Nádech a výdech. A pokračujte v dechu. A pomaličku pak narovnáme, vrátíme zpátky, narovnáme podložku. Takže to je první pozice. Druhá varianta na stejné pozici je, že se snažíme potom roztahovat prsty co nejdál od sebe. Zase nesmí to bolet, pokud ta hmotnost těch kloubů na prstech je nějak omezená. Hledejte vždycky variantu, která půjde jenom chviličku zase prodýchat v té pozici, kdy se snažíte oddálit prsty od sebe a natlačit bříška prstů na podložku. Klidně s podložením, jako jsme to dělali před chvilkou, anebo v té pozici, kdy už zvládnete položit dlaně na zem a prodýcháme znovu nádech a výdech. Nádech a výdech. Ještě 3, nádech a výdech. Nádech a výdech. Poslední nádech a výdech. A pomaličku povolíme, kdy můžete zavalit do pozice dítěte a chvíličku prodýchat uvolnit zápěstí, protáhnout, zahýbat prstama. A půjdeme na třetí pozici, tu nejvíc pokročilou, pokud bolí